Číselný obor 0 až 100 strana 14, cvičení 3. Přečteme si zadání. Vypočítejte, zakreslete na hodinách a napište odpověď. Přečteme si zadání. Kamil byl na tréninku 45 minut. Jára byl na tréninku 3 čtvrtě hodiny. Kdo z nich byl na tréninku déle? To bude zajímavé. Takže začínáme s Kamilem, najdu si informaci, 45 minut, vypíšu ji. 45, zvolím zkratku jednotky času. Tak a teď jak to bylo na těch hodinách. Když přišel v celou, nějakou, třeba v 6, 5, nevím, tak byla velká ručička nahoře. A teď se ta velká ručička pohybovala. Uběh, měla uběhnout 45 minut. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45 minut. Takže takhle dlouho byl Kamil na tréninku. Jak je to s Járou? Jára byl na tréninku 3 čtvrtě hodiny. Kolik to je minut? Zjistíme. Velká ručička na celé, když přišel, a byl tam 3 čtvrtě hodiny. To znamená, že velká ručička na konci ukazovala na tři čtvrtě, to je, když ukazuje na devítku. Čili on byl, no jo, také 45 minut. Teď je to stejné. 45 minut. Výpočet, no to je jasné, jenom jako porovnání. 45 rovná se 45. Kdo z nich byl na tréninku déle? No nikdo. Oba, velké O, na začátku věty, oba trénovali, tré, no, va, li, trénovali, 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 stejně, stejně, Dlouho. dlouho. ho Tak. Ně. n no, s háčkem. Ale teď mě ještě napadá, ještě přesto, co kdyby jednomu z nich ten trénink nezačínal přesně v celou, ale třeba by začínal ve čtvrt. Jak by vypadalo těch 3 čtvrtě hodin 45 minut na tréninku? 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45. Čili až sem. Čili zase 45 minut, ale o čtvrt do celé. Nebo také mohl trénink začít o půle, čili potom by ten trénink trval do čtvrt. Takhle 45 minut. No, to už je trošku složitější na uvažování, ale co je důležité, že 45 minut je stejně dlouho jako 3 čtvrtě hodiny.